Yeah. Okay, so good evening to everybody. Takže vám všem přeji dobrý večer. And tonight we have a very strange topic, which is Buddhism without religion. A dnes máme velmi podivné téma, které se jmenuje Buddhismus bez náboženství. And I know that Prague is a very Buddhist city. A vím, že Praha je velmi buddhistické město. And I am sure when there is something about Buddhism with religion, there are much more people than now. A jsem si jist, že když se někde mluví o buddhismu s náboženstvím, takže je tam daleko víc lidí, než je tady teď přítomno. But this is fine. This is a good quantity of people. I expected less. Ale to je v pořádku. Tady to je jakoby dobré množství lidí, protože jsem čekal méně. Religion is something we have emotions about. Náboženství je něco, ohledně čeho máme emoce. And we have emotions about virtually everything. No, my máme emoce víceméně vůči čemukoliv. But there are certain things that provoke more emotions than average. Ale jsou některé věci, které jako vyprovokují více emocí, než je jako běžný průměr. And religion is one of those things. A náboženství je jedna z těch věcí. And from this topic, somebody could understand that religion, maybe it is something bad if we are speaking about Buddhism without religion. A z toho tématu by někdo mohl pochopit, že, nebo si myslet, že náboženství je jako něco špatného, když jako to téma položíme jako buddhismus bez náboženství. But not really. Ale tak to není. And religion is not necessarily something bad. Náboženství není nutně něco špatného. When people have totalitarian ideology based on religion or whatever, this is something not very nice. If they have Totalitarian ideology. Yeah. Když někdo založí nějakou totalitní ideologii na náboženství nebo na čemkoliv jiném, tak to je něco špatného. And this totalitarian ideology can be based on ideas of any religion. Ale ten jako totalitní ideologie může být založena na myšlenkách, které nejsou náboženské. Nationalism. Na nacionalismu. Communism. A komunismu. Even democracy can be totalitarian and brainwashing. A dokonce i demokracie může být totalitní a může jako zahrnovat takové vymývání mozku. So maybe after 25 years you are starting to understand that. Možná třeba po takových 25 letech to začnete rozumět. In the area where I am from, people still don't understand it, and many people pray for democracy as for new religion. A v té oblasti, ze které já jsem, tak tam to ještě lidé nerozumí a hodně lidí se modlí k té demokracii jako k novému náboženství. So basically, when we have negative emotions about religion, it is because the religious ideology, the totalitarian ideology based on certain religion is suppressing us. Tak a když máme nějaké jako negativní emoce vůči náboženství, tak to znamená, že nějaká totalitní ideologie, která je založená na náboženství, nás jako utlačuje. But it depends not so much on religion, but more on people who follow this religion. Ale ono to nezávisí tolik na tom náboženství, ale spíše na lidech, kteří to náboženství následují. So we are here in the center of Europe. Takže jsme zde uprostřed Evropy. And we have so many beautiful religious places in Prague and around. A v Praze a okolí je spousta hezkých náboženských míst. So of course when we are saying religion here in this country, in this city, samozřejmě, když hovoříme o náboženství v této zemi a v tomto městě a tak dále, we immediately associate it with something like Christianity. Tak to okamžitě spojujeme s něčím jako křesťanství. And even though this is a Buddhism without religion, I first talk about Christianity because it creates a kind of common ground for understanding. A i když ta přednáška má to téma buddhismus bez náboženství, tak já nejdřív budu trochu hovořit o křesťanství, protože tím si uděláme takový základ pro to další porozumění tomu tématu. Because even though we have certain culture, protože i když máme určitou kulturu, and when we are born into this culture, then there is something there, and for us it is something natural.
A tak když se do té kultury jako narodíme, tak tam jakoby něco je a pro nás je ta kultura něčím přirozeným. And so natural that we do not even try to investigate how it manifested in the beginning. A je to tak přirozené, že se ani nesnažíme jako porozumět tomu, jak vlastně povstala nebo jak nastala ta situace. But you can imagine the life in Roman Empire. Ale můžete si představit život v římském impériu. And life not of slaves in Roman Empire. Život otroků v tom římském impériu. Because initially Christianity was for slaves. Protože původně tak křesťanství bylo pro ty otroky. It was spread among slaves. A šířilo se mezi otroky. And the life of a slave is suffering, mostly suffering. Život otroka je utrpení. Většina z toho života je utrpením. You can be sold. Může být prodán. You can be beaten. Můžete být zmlácen. Sometimes you can be even killed. Někdy vás mohou dokonce zabít. You can be separated from those who you love. Můžete být odděleni od těch, které milujete. You have to work from the morning till the late night without rest. Musíte pracovat od rána až do pozdního večera bez toho, že byste si mohli odpočinout. Almost like people who have loan from the bank. Skoro jako lidé, kteří dluží něco bance. But without a loan. Ale bez toho dluhu. Yeah. The same amount of work, but without a loan. Je to stejný objem práce, ale bez toho dluhu. If you take a loan, that at least you can spend this money, yeah, and then become a slave. Když si vezmete půjčku, tak aspoň ty peníze můžete utratit a až potom se stanete tím otrokem. So this is life full of suffering. Takže to je život plný utrpení. And there is almost no way to stop being a slave. A neexistuje téměř žádný způsob, jak přestat být otrokem. So the society is functioning like that. Takže ta společnost funguje takto. If you are a slave, there is no way out. Když jste otrok, není žádného úniku. In this life, there is no way out. A v tomto životě není žádného úniku. And there is no hope for liberation in this life. A není žádná naděje pro osvobození v tomto životě. But it's very difficult to live when you have no hope. Ale je velmi obtížné žít bez toho, že máte nějakou naději. When you have only suffering. Když máte jenom utrpení. So if there is somebody who is coming to you and gives you hope. Takže když někdo přijde a dá vám naději, this is something very good. Tak to je něco velmi dobrého. In this situation, religion can be something really, really good. A v takové situaci může být náboženství opravdu něco velmi, velmi dobrého. Because even relatively your situation can be very terrible. Takže i když relativně ta vaše situace je příšerná, but if you have a hope, tak když máte naději for some good future, že budete mít nějakou lepší budoucnost, even this good future is coming after your physical death. Dokonce i když ta dobrá budoucnost nastane po vaší fyzické smrti. But people who live in this condition, in such condition, are not very much attached to life. Tak lidé, kteří ale žijí v takovýchto podmínkách, tak nejsou příliš připoutáni k životu. Because their life is not good. Protože jejich život není dobrý. So for them it's okay to separate from the life. Takže pro ně je v pořádku jako oddělit se od toho života. Maybe they wouldn't like to have much pain. Možná by nechtěli mít moc bolesti. But life is not a big value for them. Ale život pro ně nemá jakoby velkou hodnotu. Because their life is just suffering. Čiže jejich život je jenom utrpení. Very, very strong suffering. Velmi silné utrpení. And in this situation, if there is a religion that is giving hope, a v takovéhle situaci, když existuje náboženství, které dává naději, life is becoming much better. Tak ten život se hodně zlepší. In the same relative condition, ve stejných relativních podmínkách, in the same social condition, ve stejných sociálních podmínkách, financial condition, finančních podmínkách, of condition of rights and freedoms, v podmínkách práv a svobod,
From the outside, everything is still the same, exactly the same. Tak zvenku to vypadá všechno úplně stejně. But inside, there is some freedom, there is some hope. Ale uvnitř je nějaká svoboda, nějaká naděje. And this is a power of human mind. A toto je síla lidské mysli. In this situation. V této situaci. But then when life is better and then this ideology is no longer ideology of slaves, but is already ideology of those who are in power. Ale když se ten život zlepší, tak ta ideologie už není jako ideologie otroků, ale je to ideologie těch, kteří mají moc. Then the situation is changing. Tak potom se ta situace změní. Then religion is no longer something that is giving hope. Tak pak už náboženství není něco, co dává naději. Then religion becomes a new instrument for making people be slaves. A tak se náboženství stane jakoby novým nástrojem, jak udělat z lidí otroky. And because it becomes a part of social establishment. Se stane součástí toho sociálního establishmentu. And social establishment is designed for making people suffer, be slaves, obey, etc. Ten jako společenský establishment je navržen tak, aby jako přiváděl lidi k utrpení a tak dále. Using ideas of religion, using ideas of nationalism, using ideas of communism, using ideas of democracy. S použitím myšlenek nacionalismu, komunismu nebo demokracie. Communism. Yeah. And we are born in such condition. Takže my se narodíme do takových podmínek, do takové situace. Maybe for some people who still remember the communist time. Možná pro někoho, kdo si pořád pamatuje tu komunistickou dobu. Maybe for them religion was something very positive. Tak pro ně možná náboženství bylo něco velmi pozitivního. Because it was not a part of the establishment. Protože to nebylo součástí jakoby toho establishmentu. It was something that was giving hope. Bylo to něco, co dávalo naději. But if everything is fine, life is fine. Ale pokud všechno je fajn a život jde dobře. And then we are a child, for example. A pak jsme třeba dítě. I don't have this experience myself because my parents were atheists. Já nemám tuhle zkušenost sám, protože moji rodiče byli ateisté. They were not communists, they were more like dissidents. Nebyli komunisté, nebyli to komunisti, byli spíš jako disidenti. But they were not religious at all. Ale nebyli vůbec jako nábožní. But of course I can easily imagine if somebody who loves adventures, freedoms, etc. Ale samozřejmě umím si snadno představit, když někdo, kdo má rád svobodu a dobrodružství a tak dále, is forced to attend this very boring like Sunday school at church or something like that. Je nucen chodit do takové té velmi nudné jako nedělní školy v kostele nebo něco takového. Or somebody with very sharp and intelligent mind. Když má někdo takovou jako velmi ostrou a inteligentní mysl, is made to believe in some very, very strange things about creation of the universe, etc. Tak se někdo snaží přimět věřit takovým jako velmi zvláštním věcem ohledně stvoření vesmíru a tak dále. And this is how the idea of religion gets negative connotation. Tak tohle je způsob, jak ta myšlenka náboženství dostane takovou tu negativní jako příchuť. So it is something like dogmatic. Takže se stane něčím jako dogmatickým. And for some people dogmatic is not good, for some people dogmatic is very good. A pro někoho dogmatické znamená nemoc dobré, a pro někoho dogmatické znamená velmi dobré. So, and we here in modern Europe, modern society, a my tady v moderní Evropě, v moderní společnosti, have this kind of attitude. Tak máme tento postoj. Pro and contra. Pro a proti. And it creates emotions. A vytváří to emoce. And we have some preconceptions about religion. A máme takové předsudky ohledně náboženství. And then something new is coming and entering our culture.
pak přijde něco nového a začne vstupovat do naší kultury. And this new thing is, for example, Buddhism. A ta nová věc je například buddhismus. And of course we all know that Buddhism is a religion. A samozřejmě všichni víme, že buddhismus je náboženství. So when we meet Buddhism, we already have certain kind of expectations. Takže když se s tím buddhismem setkáme, tak už máme takové určité jako předsudky, nebo jsme svým způsobem předpojatí. Maybe positive expectations. Možná máme, nebo očekávání, možná to jsou pozitivní očekávání. Maybe negative expectations. Možná to jsou negativní očekávání. And our perception becomes conditioned by our expectations. A naše vnímání se stane podmíněné tím naším očekáváním. This is how our mind works. To je způsob, jak pracuje naše mysl. Why I'm saying all this? Proč tohle všechno říkám? Because Buddhism is about mind. Protože buddhismus je o mysli. And when we learn the history, particularly the history of ideas, a když se učíme historii, zvláště historii myšlenek, nebo we understand a lot about how human mind is functioning. Tak porozumíme hodně tomu, jak lidská mysl funguje. And this is what Buddhism is about. A to je to, o čem je buddhismus. Because this is a kind of study of mind. Protože je to takový druh studia mysli. But this is not an academic study. Ale není to akademické studium. What's the problem with studying mind? Co je problém ve studování mysli? The main problem. Ten hlavní problém. The main problem is that we can clearly understand that we ourselves have minds. Hlavní problém je, že jasně rozumíme tomu, že my sami máme mysl. I have mind. Já mám mysl. I am thinking. Přemýšlím. But I cannot prove to you, I cannot really persuade you that I am thinking. Ale nemůžu jako vás přesvědčit, nebo tebe druhého přesvědčit, že skutečně přemýšlím. You cannot perceive my mind. Vy nemůžete vnímat moji mysl. You cannot really be sure if I am a real human being or I am a zombie. Nemůžete si být úplně jistí, jestli jsem skutečný člověk, nebo nějaká zombie. That's what I thought, yeah. That's what I was afraid of from the very beginning. Come on, we do it together. No. No. Yeah, he's a little bit different. I think he can think he's changed. Yeah, he's changed. No. So we cannot perceive each other's minds. Takže nemůžeme vnímat mysl jako navzájem. But we have logic. Ale máme logiku. We think that if I have mind, mysl druhého. A říkáme si, pokud já mám mysl, that maybe this guy and maybe this girl, they also have their minds. Tak možná tady ten chlapec a tamhle ta dívka tak také mají mysl. About the other one I am not so sure. Ohledně toho dalšího nejsem si úplně jistý. But certain people probably have it. Ale někteří lidé, jo, ti jako pravděpodobně mají tu mysl. So the problem with studying our own mind, takže problém se studiem naší vlastní mysli, is that who is studying mind? Jako je, kdo studuje tu mysl? Mind. Mysl. Mind is trying to understand oneself. Mysl se snaží porozumět sama sobě. If you take example of an eye, když si vezmete příklad s okem, can an eye see itself? Může se oko vidět? Only if we have a mirror, for example. No, jenom když mu tam dáme třeba zrcadlo. But in general we see something else, we don't see our eyes. Ale obecně vidíme něco jiného, nevidíme naše oči. Oh, we cannot taste our tongue also. Jak třeba nemůžeme ochutnat svůj jazyk. Oh, at least we can touch our body, we can feel, we can somehow. Jako svého těla se dotknout můžeme, tam jako něco cítíme. But with mind, we cannot really study our own mind with mind. Ale ohledně té mysli, tak my skutečně jako nemůžeme studovat svoji mysl skrze tu samu sebe. So we are trying to study somebody else's mind. My se snažíme studovat mysl někoho jiného. But we don't even perceive them. Ale my je ani nevidíme, nebo to nevidíme. It's like a black hole.
somewhere in universe. Jako černá díra někde ve vesmíru. We can logically understand that there is something there. Jako logicky můžeme pochopit, že tam něco takového je. But we cannot perceive it. Ale nemůžeme to vidět. Like this very word of fashion, very fashionable word now, singularity. A to velmi moderní slovo, teď je hodně moderní slovo singularita. So there is a horizon of events and we cannot see further. Že je tam horizont události a my nevidíme dál za něj. So we study people's behavior. Takže studujeme chování lidí. We create what psychologists do. They do some strange experiments with people. Co dělají psychologové? Oni udělají takové podivné experimenty s lidmi. And then try to understand what people are thinking or whatever. A pak se snaží pochopit, jako, co si lidé myslí, nebo něco takového. So this is our scientific paradigm of studying minds of others. Takže to je takové vědecké paradigma. Studovat mysl druhých. And it is called observing from the third person perspective. Říká se tomu pozorovat to z pohledu třetí osoby. Third person means somebody is looking at somebody. A ta třetí osoba, tak to je někdo, kdo se na někoho dívá. And when we are trying to look at ourselves from the first person perspective, a když se na sebe snažíme dívat z pohledu té první osoby, then it is not considered scientific. Tak se to nepovažuje za vědecké. Because it cannot be proved. Protože se to nedá dokázat. It cannot be objective. Nemůže to být objektivní. A few times in my life I met people. Několikrát ve svém životě jsem potkal lidi, who didn't believe that there are dreams. Kteří nevěřili, že jsou sny. They never saw dreams. Nikdy neviděli nebo neměli sny. Or rather they never remembered their dreams. A oni si spíš nepamatovali svoje sny. And they were becoming very angry when people were discussing dreams. Byli hodně naštvaní, když lidé si povídali o snech. Very, very angry. Opravdu hodně jako agresivní nebo naštvaní. They would say, you are all lying. Říkali, vy všichni lžete. It never happens. To se neděje. Or sometimes people who only have black and white dreams, they deny possibility of multicolored dreams. A nebo někdy lidé, kteří mají černobílé sny, tak popírají možnost barevných snů. And even those people who have dreams, a i lidé, kteří mají sny, deny possibility of being aware in a dream. Tak popírají možnost, že je možné být jako vědomý v tom snu. Because when it's about mind, protože když je to o mysli, we have only our own personal experience. Tak máme jenom svoji vlastní osobní zkušenost. Whatever other people are saying about their experience, cokoliv ostatní lidé říkají ohledně jejich zkušeností, doesn't make any sense for us. Tak nám nedává žádný smysl. Just words. Prostě jenom slova. If you don't have this kind of experience. Pokud nemáte takovou zkušenost. So, but in our life we need to rely on our own experience. Ale v našem životě potřebujeme se spoléhat na svoji zkušenost, svoji vlastní zkušenost. And we need to understand our own mind. A musíme porozumět naší vlastní mysli. And why our mind is so important? A proč je naše mysl tak důležitá? I give a very simple example. Dám velmi jednoduchý příklad. Somebody comes to you and gives you a lottery ticket and says that, oh, you have a lottery ticket and somebody is telling you that your ticket won $1 million. Tak máte nějaký lístek do loterie a někdo k vám přijde a řekne vám, že na ten lístek se vyhrálo $1 milion. What do you feel? Tak co cítíte? Do you feel a little bit happy? Cítíte se trošku šťastní? Oh, maybe it's not the first $1 million that you have, but tak možná to není první $1 milion, který byste jako měli. Even if it's the second one. Ale taky kdyby to byl třeba druhý $1 milion. Still you feel something, yeah? Pořád jako něco cítíte, ne? You don't really know if it is true or not. Nejste si úplně jistí, jestli to pravda nebo ne. But then here, really? Si řeknete opravdu? And maybe you still have some doubts. Možná ještě pořád máte nějaké pochybnosti.
But you already feel very excited and happy, and automatically you start to think how you spend this million. Ale už se jako cítíte takový šťastní, trochu zrušení a přemýšlíte o tom automaticky, jak ten milion utratíte. But then this person is saying, "Oh, let me check your number once again." A ten člověk vám potom řekne, jo, a můžu se ještě podívat, ještě jednou zkontrolovat to číslo? I'm sorry. A já se omlouvám. It's not your ticket. To nebyl ten váš lístek. How you feel? Jak se cítíte? Your life is ruined. Váš život je zničen. Already this is a great suffering. Už tady tím hodně trpíte. Of course, I'm a little bit exaggerating. Samozřejmě trochu to přeháním. But very often we are in a situation like that. Ale často se ocitneme v situaci, jako je tato. Who is responsible for our happiness and for our suffering? Kdo je zodpovědný za naše štěstí a naše utrpení? Of course we can say that person who told us about our lottery ticket. No tak ano, můžeme říct, že je zodpovědný ten člověk, který nám jako vyprávěl o tom, že jsme vyhráli o tom lístku. But for example, if this person would speak to us exactly the same thing, he would say, but in I don't know, in Swahili language, yeah. A kdyby ten člověk nám říkal tu samou věc, ale třeba ve svahilštině, I would say Chinese, but probably there is somebody who knows Chinese here. Já bych řekl čínsky, ale třeba tady někdo umí čínsky. It's becoming quite popular language, yeah? No, čínština se stává takovým populárním jazykem. And then somebody is coming to you and in a language that you don't know is telling you that you won $1 million or you lost $1 million. Takže když k vám někdo přijde a v jazyce, který neznáte, vám řekne, že jste vyhráli anebo prohráli $1 milion, but you don't care. Tak vám je to jako jedno, že jo? Yeah. But your mind is transforming these words ale vaše mysl transformuje ta slova into some feeling, do určitého pocitu, into emotions, do emocí. And you start to be happy and then you start to suffer. A začnete být nejdřív šťastní a potom začnete trpět. Because of your mind. Kvůli svojí mysli. This is the power of mind. To je síla mysli. Or sometimes we have an idea. Nebo někdy máme myšlenku. We have a very, very strong idea. Máme nějakou takovou velmi silnou myšlenku. We are not very much sure why we have this idea. Jsme si úplně jistí, proč tu myšlenku máme. But this idea can be so strong that is making us to do many things. Ale ta myšlenka může být tak silná, že nás přiměje dělat spoustu věcí. For example, we have an idea to complete a level in a video game. Například máme myšlenku, že chceme jako dokončit nějaký level, úroveň v nějaké počítačové hře. And we decided I will complete this level today. A rozhodneme se, dneska dohraju tenhle level. Tonight. Teda dobře, dneska v noci. Today till the morning. Jako od teď až do rána to zvládnu. Because we have idea of completing something. Protože máme tu myšlenku, že chceme něco dokončit. And we can notice that this kind of idea can be very, very strong. A můžeme si všimnout, že takováhle myšlenka může být velmi silná. And there can be other ideas. A můžeme mít jiné myšlenky. There are ideas that are put into our mind by other people. A jsou myšlenky, které vložili do naší mysli jiní lidé. But this is our mind which is making us do things. Ale je to naše mysl, která nás jako přiměje k tomu, abychom dělali věci. For example, například. When you have an idea that you need to buy something. Když máte myšlenku, že si potřebujete něco koupit. There is a very, very big probability that this idea is a result of a very successful advertising campaign. Tak je velká pravděpodobnost, že tato myšlenka je důsledkem velmi úspěšné reklamní kampaně. We can see that now we cannot survive without things that we could perfectly survive without 10 years ago. Můžeme pozorovat, že teď nemůžeme jakoby přežít bez věcí, bez kterých jsme mohli výborně přežít před 10 lety. I give a very, very nice example. Dám takový velmi hezký příklad. Maybe I don't remember exactly the figures.
Já si nepamatuju přesně čísla. But the idea is like this. Ale jako obecně je to takto. When we all already started to have mobile phones. Jsme začali mít všichni mobilní telefony. And these mobile phones became affordable for almost everyone. Když se staly dostupné téměř pro kohokoliv. And maybe they would cost $1 to no more than $300. A stály třeba 100, 200 nebo $300. Maybe some of them luxury would cost $400. Třeba luxusní telefon by byl za $400. And then some famous corporation is saying we are going to sell telephones, basically telephones, for $700. A pak nějaká třeba slavná společnost řekla, my teď začneme prodávat telefon za $700. And what is our idea? Tak co jsme si mysleli? Where they find idiots who would buy telephone for $700. Ty najdou idioty, kteří by si koupili telefon za $700. But I want to see what is that about. Ale zajímalo by mě, o čem to jako je. I'm definitely not going to buy it. Já si to určitě jako nekoupím. But I'm curious what's that about. Já jsem zvědavý, o čem to jako je, jaký by byl. Where all this happening? Kde se tohle všechno děje? In our mind. V naší mysli. And then we are curious and then we are watching something in the internet. A pak jsme zvědaví a podíváme se na něco na internetu. And then we think, oh, it's very interesting, very nice, probably. Si řekneme, no a to je hodně zajímavé, jako asi moc pěkné. But $700. A $700. Come on. No tak. And we already know the law of the market. A my víme, jaký je zákon trhu. Every gadget is becoming cheaper very, very fast. Každá věc, každé tady to zařízení velmi rychle se zlevní. And then we have an idea, oh, when it becomes cheaper and affordable, I will definitely buy it. A pak máme myšlenku, že si řekneme, jo, až se to zlevní, až to bude dostupné, tak si to určitě koupím. But for 700, no way. Za 700 to fakt ne. And then after 6 months, this corporation starts to sell these phones. Za 6 měsíců ta firma začne prodávat ty telefony. For $600. Za $600. But this is another story. Tak počká, to je úplně jako o něčem jiným. We were waiting for them to become cheaper and it happened. Jako my jsme čekali, že se to zlevní, a se to opravdu zlevnilo. We are already prepared for that. Už jsme na to připraveni. And there were enough prepared people to buy millions of these phones. A bylo teda dostatek připravených lidí, aby si koupilo miliony těchto telefonů. And then it is what is called in psychology the standing ovation. A pak nastane to, čemu se v psychologii říká něco jako ovace ve stoje, nebo jako You know what is standing ovation? Víte, co jsou tady ty ovace ve stoje, jako for example, when I complete this talk. Tak například, když dokončím tuto přednášku. And I have few friends here in the front row. A tady v přední řadě několik mých přátel. And these friends, they like very much my talk. A ti přátelé, těm se tam moje přednáška moc líbila. And they would stand up and start applauding. Tak oni si stoupnou a zatleskají. And then somebody will see, oh, they are starting applauding and also is getting up and applauding. A když to uvidí nějací další lidé, tak si řeknou, oni vstávají a tleskají, tak já taky vstanu a zatleskám. And then slowly it spreads like avalanche. A postupně se to rozšíří jako lavina. You can see in the theaters, for example. Můžete to vidět třeba v divadlech. When you have a row in front of you standing and applauding. Když ta řada před vámi vstane a začne tleskat. You no longer feel comfortable sitting. Tak už vám není úplně příjemné sedět. And you stand up. Tak si stoupnete. And you start to applaud. Taky začnete jako tleskat. At least a little bit. Aspoň trochu. But you already contribute. A už jste jako k tomu přispěli. And then it's like a collective mind. Pak je to taková jako kolektivní mysl. This is how all these famous color revolution are created. Takhle jsou vytvořeny všechny ty barevné revoluce.
Yeah, like in Middle East, in Ukraine, in some other countries. Jako na Blízkém východě, na Ukrajině, v nějakých jiných zemích. Because people who study social psychology, for example, protože lidé, kteří studují jako sociální psychologii, they study so many things about somebody else's mind. Tak studují tolik o mysli někoho jiného, jako druhých lidí. Why? Proč? To manipulate. Aby mohli manipulovat, ovládat. And we are very easily manipulated. My jsme velmi snadno manipulovatelní. I recently visited the website of this famous corporation that is producing telephones. Já jsem nedávno byl na té webové stránce té slavné společnosti, která vytváří nebo vyrábí ty telefony. And I checked their new products. Podíval jsem se na jejich nové produkty. And my main thought was, moje hlavní myšlenka byla, how good they are in marketing. Jak oni jsou dobří v marketingu. Because when you already feel that you want to buy this one, protože když už jakoby z toho máte ten pocit, že se chcete tady tu věc koupit, you discover that if you add just $100, tak a objevíte, že když přidáte jenom $100, you will get so much more gigabytes. Tak dostanete o tolik víc gigabajtů. Or you can increase the size. A můžete mít větší to může být. Or you can increase the generation. Nebo to může být další generace. Yeah, and this is working so effectively. A to funguje tak efektivně. And I observe my mind. Já jsem pozoroval svou mysl. And I know how to observe my mind. A vím, jak pozorovat svou mysl. And I notice how it is catching my mind and trying to make me do things. A já jsem se jako všímal, jak to jako chytá tu moji mysl, jak se mě to snaží přimět k tomu, jako vstoupit do nějaké akce, jako něco dělat. So this is just an example to understand, to make understand why mind is so important. A tohle je jenom příklad, jak jako začít rozumět tomu, že mysl je tak důležitá. And Buddhism is all about mind. A buddhismus je jako celý o mysli. About understanding our mind. O porozumění naší mysli. Understanding how it is functioning. Porozumění tomu, jak funguje. Which are causal connections between different mental or psychic events. A jaké jsou jako příčinné souvislosti mezi myšlenkovými, mentálními a psychologickými událostmi. So, one of the main ideas of Buddhism a jedna z hlavních myšlenek buddhismu is to understand that it is our mind that is making us suffer or being happy. Je porozumět tomu, že je to naše mysl, která nás jako vede k tomu trpět anebo být šťastný. That's why it's important to learn it. Proto je důležité se to naučit. And for learning mind, we need some tools. A abychom jako poznali tu mysl, naučili se tu mysl, tak potřebujeme nějaké nástroje. We need some technique, some methodology. Potřebujeme nějakou techniku, nějakou metodiku. To understand what kind of forces we have in our mind. Abychom pochopili, jaké síly máme v té naší mysli. For example, we have emotions. Například máme emoce. And what are functions of emotions? A jaká je funkce emocí? Emotions are distorting our perceptions. Emoce narušují naše vnímání. Because exactly the same event being perceived in two different emotional states. Protože přesně stejná událost, kterou vnímáte ve dvou různých emocionálních stavech, looks very different. Vypadá velmi odlišně. In the communist time in the Soviet Union there was a famous joke. V té komunistické době v sovětském Rusku byl takový slavný vtip. I choose it because it is something very, very exotic for Czech people probably. Já jsem ho vybral, protože je to pravděpodobně něco velmi exotického pro Čechy. Because Czechia is very famous for beer. Protože Čechy jsou hodně slavné svým pivem. Did you have a period in your history when there was no beer? Měli jste ve své historii nějaké období, kdy nebylo pivo? During communist time was it not possible to buy beer?
během komunismu jako mohli Sometimes, stoupit pivo? Nebo nebylo then you pivo? understand perfectly. No ale pak, jestli opravdu jednou nebylo pivo, tak budete rozumět výborně. Maybe new generation will not understand what it's all about. Možná nová generace jako nebude rozumět, o čem to je. But in the Soviet time, in the communist time, Ale jakoby v tom Sovětském svazu a během té komunistické doby, it was possible not to buy anything. tak bylo možné jako nic si nekoupit. There were different kinds of emptiness. Tam různé druhy prázdnoty. Emptiness of beer Prázdnota in the piva shop. v obchodě. So you would come to food shop and there is emptiness of meat, Takže přišli jste potom do potravin, tam byla prázdnota masa, emptiness of sugar, prázdnota cukru, emptiness of beer, tak také prázdnota piva, of butter. prázdnota másla. So already we knew emptiness very well. Takže jako tu prázdnotu, to jsme tam znali velmi dobře. But you can have a special beer shop with no beer. Mohli jste mít obchod s pivem bez piva. So the joke is about a person Že ten vtip je o člověku, in the morning. ráno, He wants to drink some beer. chce si dát pivo, He comes to this beer kiosk, přijde do toho jako obchodu s pivem and there is an announcement: no beer, a, just no beer. a tam je cedule, tam je napsáno, není pivo. And he is reading this announcement A on čte tu ceduli and saying, how is it possible to humiliate people like that? jak je možné ponižovat lidi tímto způsobem. Why not just normally write no beer? Proč jenom nenapsat žádné pivo? Why did they write no beer? Proč tam píšou žádné pivo? You can see what makes the difference. Takže vidíte, kde je ten rozdíl. The state of mind, Stav mysli. the emotion Ta emoce, is making the difference. ta emoce dělá ten rozdíl. And another thing emotions are doing to us. A další věc, kterou ty emoce nám dělají, Emotions make us do things. ty emoce nás jako vedou k tomu, abychom dělali věci, nebo You know, nutí nás dělat věci. if you're working in a corporation, Když třeba pracujete v nějaké firmě, then you know that there is a special person in the corporation víte, že v té firmě je takový speciální člověk, that is creating emotions for you, který vám vytváří emoce, for you to work better. proto abyste pracovali lépe. He's inspiring you On vás jako inspiruje. to work for the corporation, Jste pracovali pro tu firmu. to feel the unity with other people, Jste cítili jednotu s ostatními lidmi. to achieve the great goal of selling 10% more of cow shit. A vy jste dosáhli toho skvělého cíle prodat o 10% víc kravského lejna. I have a very good friend, Já mám velmi dobrého kamaráda. and he's very intelligent. On je velmi inteligentní. And he created a system, a marketing plan Vytvořil takový systém, takový marketingový plán for one of the biggest multi-level marketing corporation in Russia. pro jednu z největších takové multilevel marketing společnost v Rusku. But then he became a Buddhist. Ale pak se stal buddhistou And he was complaining to me, in a way complaining. a stěžoval si mi. Svým způsobem si stěžoval. Like saying that my job is to make people jealous. Říká, moje práce je jako přimět lidi, aby žárlili. There is a hierarchy. Je taková jako hierarchie. And his work was to make people on the lower level of the hierarchy A jeho práce byla, aby přiměl ty lidi, kteří jsou na nízké úrovni té hierarchie, to envy people one level above. aby záviděli lidem, kteří jsou o úroveň nad nimi. So he was motivating people to work through making them jealous and envious. Takže motivoval lidi k práci tak, že jako
naučil, jak být žárlivý a tak závistivý. So that was his job. To byla jeho práce. And he was making a lot of money with doing this job. Vydělával za to hodně peněz. Because then people, when they are envious, when they are jealous, Že když lidé závidí a jsou žárliví, they can really do things. tak jsou opravdu schopni jako dělat věci. They don't really understand why, Oni moc nerozumí proč, but they do things. ale dělají ty věci. And they bring money. A to přináší peníze. It is much better to create an emotion in people's mind Je daleko lepší vytvořit v lidské mysli emoci, than to beat them než je mlátit. if you want them to do something. Pokud chcete, aby něco dělali. So this is the power of mind. Takže toto je síla mysli. Emotions make us do things. Emoce nás nutí dělat věci. And I tell a Buddhist joke, a Buddhist story. Já řeknu takový buddhistický vtip, takový buddhistický příběh. There was one very famous Chinese poet, Libo. Byl jeden velmi slavný čínský básník Libo. Yeah, and this poet was considering himself a very good Buddhist. A ten básník se považoval za velmi dobrého buddhistu. And you all know Buddhists are doing meditation. A dobře víte, že buddhisté meditují. A little bit later we'll talk about that. A trošku později se o tom budeme povídat. But I'm sure that you already have idea that Buddhists are doing meditation. Ale jsem si jist, že už máte takovou myšlenku nebo představu, že buddhisté dělají tu Totally beyond passions. Jsou zcela zvláštními. Beyond this world. Za tímto světem. Total peace and calm. Úplný mír a klid. So if you consider yourself very good Buddhist, že pokud sami sebe považujete za velmi dobrého buddhistu, means you can remain like this. Znamená, že můžete takto spočívat. So this Libo was practicing meditation. Takže tady ten Libo praktikoval meditaci. And he was learning from his friend. He had a friend, master of meditation. A učil se od svého přítele, měl za přítele mistra meditace. Who was really good in meditation. Byl opravdu dobrý v meditaci. And they lived on the opposite banks of Yangtze River. A oni žili na různých březích řeky Yangtze. And they would take a boat and visit each other from time to time. A občas tak oni vzali loďku a navštívili se. So once Libo took a boat and crossed the Yangtze River to visit his friend. Takže jednou ten Libo si sednul do loďky, překročil tu řeku Yangtze, aby navštívil svého přítele. He came to his guest room, but his friend was away somewhere. Takže přišel do jeho jako pokoje pro hosty, ale ten jeho přítel byl někde. So he was waiting for him for some time. Takže nějakou dobu tam na něj čekal. And there was paper. A byl tam papír. And there was ink. A byl tam inkoust. And Libo is a poet. A Libo byl básník. So he needs to write something. Takže on cítil potřebu něco napsat. So he wrote. Takže napsal. Something like Libo is a great Buddhist. Takže napsal Libo je skvělý velký buddhista. That cannot be moved by 8 worldly winds. Který nemůže být pohnut 8 světskými větry. 8 worldly winds is like desire of fame or desire of not desiring like this fame. Takže a těch 8 světských jako větrů, to je něco jako touha po slávě, nebo jakoby netouha po slávě. Wanting pleasure, not wanting pain. To, že jakoby chceme nějaké jako potěšení a nechceme bolest. Wanting like approval, not wanting disapproval, etc. Že chceme jakoby souhlas a nechceme, aby s námi lidé nesouhlasili a tak dále. Basically very emotional things. V zásadě velmi emocionální věci. These are called 8 worldly winds. Tomu se říká 8 světských větrů. So he left the fruit of his genius on the table. Takže nechal plod svého génia tam na tom stole. And then with the boat he crossed the river back and came home.
A tak na to loď zase dovesloval zpátky tam, kde žil a dorazil domů. And then his friend came back home. Tak potom ten jeho přítel přišel domů. And he opened his mailbox. Otevřel jakoby svůj mailbox. Checked his friend line. Podíval se jakoby na řádky svého přítele. And he discovered this message. A našel tady ten vzkaz. So he wrote something below. Něco pod to napsal. And asked his servant to bring it to Libo. A požádal svého sluhu, aby to dovezl tomu Libomu. So the servant crossed the Yangtze River and gave this paper, and then very rapidly, very fast, he went back. No, ten sluha tak převesloval tu řeku Yangtze, předal ten papír a potom jako velmi rychle zmizel se zpátky odjel. And then Libo is opening a letter from his friend. Že ten Libo otevřel ten dopis od svého přítele. And he wants to know what's inside. Chtěl vědět, co tam je. It's like you want to know what's the continuation of the story, yeah? Je to zhruba takový pocit, jako vy chcete vědět, jak to bude pokračovat, ten příběh. So you know the interest. Že je tam ten zájem. It is something really, really strong. To je něco opravdu silné. And it happens in the mind. Děje se to mysli. And it makes us do things. A jako nutí nás to dělat věci. And our attention is captured. A naše pozornost je jako chycena. When we are curious. Když jsme zvědaví. So he also was curious, like you. On byl také zvědavý, tak jako vy. And he discovered that it was his beautiful poetry about himself. A objevil, že to byla ta jeho krásná báseň o něm samém. But his friend wrote below. Ale ten jeho přítel tam dolů napsal. These words I like farting. Tato slova jsou jako prdy. And of course he was very upset. Samozřejmě byl hodně naštvaný. He was very great poet, very famous. Byl opravdu velký básník a slavný. His website was in the top list. Jeho webová stránka byla mezi jako prvními vždycky ve vyhledávači. And he was a very good Buddhist. A byl opravdu dobrý buddhista. So he became very angry. Takže se hodně naštval. And he took his boat and he crossed very fast. He crossed the river. Se vzal tu svoji loďku velmi rychle převesloval. And he's running into the house of his friend, maybe already ex-friend. Běže do domu toho svého přítele. Didn't put like. Možná bývalého přítele, protože nelajkoval. Didn't share, didn't repost. Ani to nezdílel, ani to nedal na svůj profil timeline. Just made a stupid comment. Jenom tam napsal nějaký pitomej komentář. So probably he came to ban him and to disfriend him. Takže ho přijel tak jako mu asi mu přišel říct, že už spolu nejsou kamarádi. And he said, we were friends for such a long time. Přišel tam a říkal, my jsme byli přátelé tak dlouhou dobu. How could you write thing like that? How could you put a comment like that about my message, my post? Jak můžeš napsat něco takového, jak můžeš komentovat ten můj příspěvek tímto způsobem? And his friend said, a jeho přítel řekl, oh, Libo. Víš, Libo. A great Buddhist. Jako velký buddhista. That cannot be moved by 8 worldly winds. Který nemůže být pohnut 8 světskými větry. Was taken to the other side of Yangtze River. Tak on tam vezl na druhou stranu té řeky Yangtze. By a very light wind from the anal orifice. Tak tam byl jako nějak přenesen velmi takovým jemným větrem z řitního otvoru. You can see what emotions can do to us. Takže vidíte, co nám emoce mohou we can cross Yangtze River a few times. Takže mohou udělat, několikrát nás přimějou překročit řeku Yangtze. Just to put another comment on Facebook.
Jenom abychom měli další komentář na Facebooku. So this is something about our mind, how our mind is working. Takže toto je něco o naší mysli, jak naše mysl funguje. And sometimes we can say, oh, it is not me who did it. A často říkáme, jo, to jsem nebyl já, který to udělal. It was my anger who did it. Udělal to můj hněv. My anger made me do this. Můj hněv mě přiměl, abych to udělal. My jealousy made me do this. Moje žárlivost mě donutila to udělat. My passion made me do this. Moje vášeň mě donutila to udělat. So it means we cannot control our minds. To znamená, že neumíme ovládat svůj mysl. How can we expect to become happy Jak můžeme očekávat, že budeme šťastní, if we cannot control our minds? když nemůžeme ovládat svůj mysl? And Buddhism is explaining A buddhismus vysvětluje, that the root of our problems že kořenem našich problémů is within ourselves. že ten zdroj našich problémů je v nás. That we ourselves create so many problems in our life. Že my sami v našich životech vytváříme tolik problémů. Maybe some other people also create problems. Možná, že další lidé také vytváří problémy. But even if it's true, but if we compare with problems that we create ourselves, Tak jako i kdyby to byla pravda, tak i když je to třeba pravda, tak když to srovnáme s těmi problémy, které si vytváříme sami, how many times in our life we made stupid decisions? kolikrát v životě jsme udělali hloupé rozhodnutí? How many times in our life we believed something that we liked? Kolikrát ve svém životě jsme věřili něčemu, co se nám líbilo? Instead of checking if it's true or not. Místo toho, abychom prozkoumali, jestli je to pravda nebo ne. But we just believe because we like it. Ale my jsme tomu jenom věřili, protože se nám to líbilo. Particularly if it is some nice words about ourselves, yeah? Zvláště, že to jsou nějaká hezká slova třeba o nás. Somebody is telling us, oh, you are so clever, so intelligent. Když nám někdo říká, ty jsi takový chytrý, tak inteligentní. Oh, you are, for women, for example, say, you are so beautiful. Když ženám řekneme, ty jsi tak krásná. You start to feel something, yeah? Začnete něco cítit. Like, for example, I'm walking around Prague and I see that women in Prague are so beautiful. Tak já třeba, když si procházím Prahou, tak jako si všímám, že ženy v Praze jsou tak krásné. What? Me too. Yeah. Honza, if he is not, even though he is not really human, probably. A Honza, i když není tak úplně člověk, velmi pravděpodobně. Yeah, but I mean, enough beautiful. Even zombies can feel it. Yeah. Takže i zombici to cítí. Yeah. And Czech men should be very, very happy that Czech women are so beautiful. A čeští muži by měli být tak šťastní, že české ženy jsou tak krásné. If somebody is telling us something like that, how it is possible that we don't believe it? Když nám někdo říká něco takového, jak bychom tomu mohli nevěřit? And then we make stupid decisions. A pak začneme dělat hloupá rozhodnutí. So, for example, what we see, what we hear. Takže například, co vidíme a co slyšíme. Is it something inside or is it something outside? Tak je to něco uvnitř anebo něco venku. When we see something in front of us, když vidíme něco před námi, how do we feel about this? Jak se ohledně toho cítíme? We feel that this is something different from us. Tak cítíme, že je to od nás něco odlišného. We feel that this is something outside of us. Cítíme, že je to něco, co je vůči nám jako vnější. Like people or buildings or trees. Jako třeba lidé, nebo budovy, nebo stromy. We see it as something separate from ourselves. Vidíme to jako něco odděleného od nás. But is it really true? Ale je to skutečně pravda?
what we see, Co vidíme? it's enough to understand the physiology of our perception Stačí rozumět fyziologii našeho vnímání on the level of a school. Na takové jako úrovni základní školy. To understand that what we see is not reality. Abychom pochopili, že to, co vidíme, není realita. What we see is a reflection of reality. Co vidíme, je odraz reality. It is no more real than things that we see on a TV screen. Není to skutečnější než věci, které vidíme na televizní obrazovce. But the power of television or cinema Ale síla televize nebo kina makes us believe that these things that we see are really happening. a tak nás přiměje věřit tomu, že ty věci, které vidíme, se skutečně dějí. And we feel that what we see is something different from us. A cítíme, že to, co vidíme, je něco odlišného od nás. If you study a little bit the issue, Když studujete trošku this topic, jo, tady to téma, then we can easily understand that what we see is a part of ourselves. tak můžeme snadno porozumět, že to, co vidíme, je součást nás. That this is the result of some optical and chemical and electric processes that happens in our body. Je to důsledek nějakých optických, elektrických a chemických procesů, které se dějí v našem těle. What we see is not reality. To, co vidíme, není realita. What we see is something that takes place inside our body. A to, co vidíme, je něco, co se děje uvnitř našeho těla. Is it difficult to understand? Je těžké to pochopit. This is something very, very easy to understand. Toto je něco snadného k pochopení, to není těžké. But even we understand it, Ale i když to jako pochopíme, what does it change? co to změní? Nothing. Nic. We still perceive things as separate from ourselves. Stále vnímáme věci jako oddělené od nás. Because this is not real knowledge. This is just intellectual understanding. Protože toto není skutečné poznání, to je jenom intelektuální jako porozumění. And what is the implication, what is the result or consequence of this mistake that we make in our perception? A jaký je důsledek této chyby, kterou děláme v našem vnímání? For example, when we say this is a good person, Například, když řekneme, toto je dobrý člověk, or we say this is a bad person, nebo řekneme, toto je špatný člověk. good and bad, Dobré a špatné. are these qualities of a person? Jsou to kvality toho člověka? In our ordinary perception, yes. Z pohledu toho našeho běžného vnímání ano. This person is a good person. Tady ten člověk je dobrý. How do you know? Jak to víte? Oh, I see it. No vidím to. Or maybe sometimes he is not very good. Možná někdy není až tak dobrý, But in general, this is a good person. a jako obecně je to dobrý člověk. But what it really means that this person is a good person? A co to ve skutečnosti znamená, že tento člověk, že je to dobrý člověk? It means that we have a good feeling when we are in contact with this person. To znamená, že máme dobrý pocit, když jsme v kontaktu s tímto člověkem. But this is our feeling. A to je náš pocit. This is not this person's quality, this is our own feeling. A to není jako vlastnost toho člověka, to je náš vlastní pocit. And then we feel very good about this person. A my máme tedy velmi dobrý pocit ohledně toho člověka. And we think that this person is becoming a source of our happiness. A řekneme si, že ten člověk je zdrojem našeho štěstí. And then this person is in trouble. A pak ten člověk má problém. Because we are in love. Protože se zamilujeme. And we want this person to be with us. A chceme, aby ten člověk byl s námi, To make us happy. aby nás dělal šťastným. Of course we are saying, I will make you happy. Samozřejmě říkáme, já tě udělám šťastným, spíš But in šťastným. real sense, we want this person to be with us to make us happy. Ale skutečně si chceme, aby ten člověk byl s námi a dělal nás šťastné. And we don't really care if this person wants to be with us or not. A je nám trochu jedno, jestli ten člověk s námi chce být nebo ne. That's why we are in trouble and this person is in trouble. Proto jako my máme problém a ten člověk má taky problém. Yeah.
And then we do many things to keep this person with us. A pak děláme spoustu věcí, abychom toho člověka jako u sebe udrželi. Because we are expecting that if this person is with us, then we are happy. Protože čekáváme, že když je ten Čech s námi, tak jsme šťastní. But happiness is our own state, is our own quality. Ale štěstí je náš vlastní stav, to je naše jakoby vlastní vlastnost. And this person has basically nothing to do with that. A ten člověk s tím víceméně dost dobře nemá co jako dělat. But we have emotions, we have ideas, and then we do many things, mostly stupid. Ale máme emoce, máme myšlenky a pak děláme spoustu věcí a většina z nich je hloupá. And even we succeed to have this person with ourselves. A i když uspějeme v tom, že toho člověka jakoby u sebe máme, then we can discover that we are not as happy as we expected ourselves to be. Tak můžeme objevit, že nejsme tak šťastní, jak jsme očekávali, že budeme. Yeah, this is the problem. To je ten problém. And the root of the problem is that we do not understand something. Zdrojem tohoto problému je, že něčemu nerozumíme. We do not understand how our mind is working. Nerozumíme tomu, jak naše mysl funguje. We do not understand that what we see nerozumíme, že to, co vidíme, is our own condition. Je náš vlastní stav. Nebo there is interrelation. Je tam vzájemná závislost nebo vzájemný vztah. But what we see, what we hear, what we feel is our internal condition. Ale co vidíme, slyšíme nebo vnímáme, tak to je náš vnitřní stav. And for understanding this, really understanding this, a abychom tomu skutečně porozuměli, we need a methodology. Potřebujeme nějakou metodu. And for this we need meditation. A k tomu potřebujeme meditaci. So this famous meditation is not for attaining some divine realms. Takže ta meditace to není něco, abychom vytvořili nějaké jako božské světy. Or not for making tons of money. Ne, slouží to k tomu, abychom vyrobili jako tuny peněz, vydělali. And not for making ourselves happy. A ne proto, abychom se jako obveselili nebo but for understanding how our mind is functioning. Ale pro jako tomu, proto, abychom porozuměli, jak funguje naše mysl. And discovering that happiness and suffering are all productions of our mind. A objevili, že štěstí a neštěstí je všechno jako produkt na naší mysli. When we understand it, we no longer worry if we are happy or not. Když to pochopíme, tak už nemáme jako obavy ohledně toho, jestli budeme šťastní nebo nešťastní. So Buddhism is not really about becoming happy. Buddhismus není úplně tak o tom, jako být šťastný. It's about no longer worrying about whether you are happy or not. To spíš o tom, jako nemít obavy o to, jestli budeme šťastní nebo ne. Oh, I'm not happy, I want to be happy. Když jako to děláte, tak jo, já nejsem šťastný, já chci být šťastný. What's the cause of your suffering? Tak co je příčinou vašeho utrpení? You want to be happy. To je jako, že chcete být šťastný. So when we want to be happy, exactly this creates our suffering. Takže když chceme být šťastní, tak přesně to chtění vytváří naše utrpení. So instead of being happy, just being happy, we want to be happy. Místo toho, aby jsme jenom byli šťastní, tak chceme být šťastní. And why this happens? Proč se to děje? Because we do not understand the nature of our mind. Protože nerozumíme přirozenosti své mysli. And for understanding the nature of our mind, abychom porozuměli přirozenosti naší mysli, we do meditation. Tak meditujeme. And usually when we are speaking about meditation in the context of Buddhist practice, a většinou, když hovoříme o meditaci v kontextu buddhistické praxe, it has two aspects. Tak má dva aspekty. One aspect is about calming down our minds. Jeden aspekt je uklidnit, upokojit svoji mysl. Why is it important? Proč je to důležité? It's important because when our minds are not stable, je to důležité, protože když naše mysl není stabilní, it is very difficult to notice something and to understand something. Tak je velmi obtížné jako něčemu rozumět a něčeho si všimnout. And we need to calm down our mind. A potřebujeme uklidnit svoji mysl.
to enhance our capacity of understanding. Abychom jako zvýšili svoji schopnost rozumět. And another aspect of meditation A dalším aspektem meditace is something that can be called an insight. je něco, čemu můžeme říct vhled. Understanding the essence of things. Jako rozumění esenci věcí nebo podstatě věcí. Not intellectual understanding. Ne intelektuální porozumění, but direct breakthrough into the nature of things. ale přímý takový jako vhled do přirozenosti věcí. When you just understand how things are. Když jenom jako rozumíte, jak ty věci jsou. It's like you have vision. To je něco, jako když máte vizi. Something like, this eureka. Něco, jako když řeknete heureka. You understand something. Něco jste pochopili. And mostly you understand something that was always in front of your eyes. A většinou jste pochopili něco, co jste měli vždycky před očima. And I give an example. Dám příklad. The example that we all know from school. Příklad, který všichni známe ze školy. An example of Archimedes. Je to příklad s Archimedem. And Archimedes had a problem. A Archimedes měl problém. He had to measure the volume of some complicated object. Chtěl změřit objem nějakého komplikovaného předmětu. And at some point he discovered the law that is called the law of Archimedes. A v určitém okamžiku tak objevil to, čemu se říká Archimedův zákon. And everybody, probably, I guess everybody has an experience of sitting in the bath. Tak všichni asi máte tu zkušenost, když si sednete do vany. Particularly when we are small children, our parents put us into water. Yeah. Zvláště když jsme malé děti, tak nás rodiče dávají do vody. And water goes up a little bit. Ta voda se zvedne. And when we take a bath, then we can notice that the water goes up. A když se koupeme, tak si můžeme všimnout, že ta voda se jako zvedá. So millions of people had this experience numerous times. A miliony lidí měli tuto zkušenost tam mnohokrát. But none of them discovered the law, the nature. A nikdo nepřišel na ten zákon, na tu přirozenost. Only Archimedes could make it. Jenom Archimedes to zvládnul. You can see, yeah? Tak se to dá říct. Or like Newton. Nebo Newton. Everybody can see that apples are falling down. Všichni vidí, že jablka padají dolů. But the moon is not falling down. Ale měsíc ne. Everybody can see that. Všichni to můžeme vidět. Everything is falling down. A všechno padá. But the moon is not falling down. Ale měsíc nepadá. So what? Takže jako co? And nobody discovered anything from that. Nikdo z toho nikdy nic neobjevil. But Newton once had an insight and he discovered the law of gravity. Ale Newton jednou měl vhled a objevil ten gravitační zákon. And then Newton or Archimedes, they informed us about what they found. A potom Newton a Archimedes tak nás informovali o tom, co jako zjistili. And then we think, oh, now it's evident. A tak a dnes si říkáme, jo, tak to je jasný. It became evident because they were geniuses. Jako stalo se to jasně, protože oni byli jako geniové. And they shared their knowledge. A sdíleli svoje porozumění nebo svoje poznání. So Buddha was also a genius. Takže Buddha byl také genius. Buddha was observing his own mind. Buddha pozoroval svoji vlastní mysl. And we can observe our own minds. My také můžeme pozorovat svoji mysl. We can observe our own minds for centuries. Můžeme pozorovat svoji mysl jako století. And like observing falling apples můžeme pozorovat padající jablka. Doesn't make us automatically discover the law of gravity. Tak stejně jako pozorování padajících jablek nás jako nepřiměje k tomu, abychom objevili ten gravitační zákon. Observing our mind doesn't automatically make us discover the nature of mind. Tak pozorování mysli nás nějak jako automaticky nepřivede k tomu, abychom objevili tu její přirozenost. But we are very fortunate that there was Buddha who did it for us.
Ale máme velké štěstí, že byl Buddha, který to udělal jako pro nás. And if that were a religion, nebo za nás, a kdyby bylo náboženství, that we would have to believe in all those truths that Buddha disclosed to his students. Že které by jako nutilo, nebo ve kterém bychom měli věřit v ty pravdy, které Buddha jako zjevil těm svým žákům. But the point is not about believing. Tak a ten hlavní bod není v té víře. The point is about repeating the same experience. Ta důležitý aspekt je jako opakovat tu samou zkušenost. And we repeat experiences that Buddha had. Když zopakujeme zkušenosti, které měl Buddha, and Buddha's insights become our own insights. Tak se ten Buddhův jako vhled stane i naším vhledem. For example, například impermanence. Pomývost. Everything is impermanent. Všechno je pomývé. Looks like a commonplace. Vypadá to jako běžně. Yeah. Something evident, yeah? To je normální, zjevné. But even if it is something evident, tak i když je to ale něco zjevného, we still have a good person and a bad person. Pořád máme dobré a špatné lidi. And good person is always good. A ten dobrý člověk je vždycky dobrý. And if this good person is doing something bad, we are surprised. A když ten dobrý člověk udělá něco špatného, tak jsme překvapeni. Yeah. Or we lose our job. Nebo přijdeme o práci. We know that everything is impermanent. Víme, že všechno je pomývé. But then we lose our job and we have surprise. A přijdeme o práci a jsme překvapeni. It means we didn't know it was impermanent. To znamená, že jsme nevěděli, že to je pomývé. We can say, oh yeah, I knew that was impermanent, but I didn't knew it was that impermanent. Jako můžeme říct, já jsem věděl, že je to pomývé, ale nevěděl jsem, že je to takhle pomývé. So it means that this knowledge of impermanence is not really our knowledge. Tak to znamená, že to poznání pomývosti není skutečně naším poznáním. And we have a methods of contemplating our own state. Máme metody kontemplace našeho vlastního stavu, our own mind, naší vlastní mysli, to really have an insight into impermanence. Abychom měli skutečně vhled do té pomývosti. And what happens then? A co se potom stane? For example, our emotions. Například naše emoce. Our emotions are so strong. Naše emoce jsou tak silné. And they are so permanent. A jsou tak permanentní, tak stálé. For example, if we have a depression. Například, když máte depresi. We are 24 hours a day in the state of depression, yeah? 24 hodin denně máme depresi. You complain to your friend, I am depressed for 1 week already. Jako už týden si stěžujete svému kamarádovi, že máte deprese. 2 weeks later he is calling you, how are you? Are you still in your depression? Za 2 týdny on vám zavolá a zeptá se, máš pořád ty své deprese? Oh yes, I'm still in my depression. Jo, pořád mám ty deprese. No. It looks so permanent. Vypadá to tak stále, tak so stable, stabilní, so concrete, tak konkrétní. But it is not like that. Ale takové to není. If you start to observe, what is our depression? Když začnete pozorovat, co je tou naší depresí, when we start to look into ourselves and look, how is our depression? Tak když se začnete pozorovat, říkáme si, jaká je ta moje deprese? Then we discover that this is not at all permanent. Tak objevíme, že vůbec není stálá. That this depression is just like flashes, like waves of some feeling. Že ta deprese je něco jako takové záblesky, takové vlny nějakého pocitu. And between these flashes there is nothing. A mezi těmi záblesky není nic. But depression makes us feel alive. Ale ta deprese nám dává takový pocit, že žijeme. It is something really valuable. People love their depression so much. Je to něco hodnotného. Lidé opravdu mají tolik rádi svoje deprese. Because if you remove your depression, what is left there? Či kdybyste odstranili svoje deprese, co by tam zůstalo? Depression makes us feel important. A skrz tu depresi se cítíme důležití. We have something to present to the world. Je tady něco, co můžeme prezentovat světu. But when we start to observe our depression, a když tu depresi začneme pozorovat,
we notice that there are gaps between moments of depression. Si všimneme, že jsou takové pauzy, takové mezery mezi těmi okamžiky deprese. And there are more gaps than depression. A je víc těch pauz než té deprese. And then what happens? A pak co se stane? This depression is losing its power over us. Tak ta deprese nad námi ztratí moc. You know, why movies have power? Víte, proč mají filmy sílu? Because they look continuous. Protože vypadají jako, že pokračují, že jsou nepřerušené. But you know, movies are 24 frames per second. Ale víte, že ty filmy mají jenom 24 těch snímků za vteřinu? There is nothing that is leaving one frame and enters the next frame. Není nic, co by z jednoho toho snímku přecházelo do druhého snímku. But it looks as if it did. Ale vypadá to, jako by to dělalo. If you take a film, Když si vezmete film and we watch a film 24 frames per second, a koukáme na ten film, těch 24 snímků za vteřinu, and we watch them separately, a díváme se na ně na každý zvlášť, will it have power on us, over us? bude to mít nad námi nějakou moc? Will this film, when we see all these separate frames, make us laugh or cry? Ten film, když budeme koukat na ty jeho jednotlivé snímky, on nás přiměje plakat nebo se smát? Not really. Ne tak úplně. At least not with that power. Aspoň ne tak silně. Because we discover the impermanence, the discreteness of this film. Protože objevíme pomíjivost, tu jako diskrétnost toho filmu. So when we discover the discreteness and impermanence of our emotions, Takže když objevíme tu jako diskrétnost ve smyslu jako oddělenost a sílu našich emocí, these emotions no longer have such big power over us. tak ty emoce nebudou mít takovou sílu nad námi. This is the result of an insight. A toto je důsledek toho vhledu. But to have this result, we need to develop this capacity of being in a calm and concentrated state of mind. Ale abychom měli ten vhled, tak potřebujeme rozvinout tu schopnost být v tom klidném a koncentrovaném stavu mysli. And we need to learn how to recognize this impermanence. A musíme se naučit, jak rozpoznat tu pomíjivost. So this is what meditation is about, for example. A to je to, o čem je meditace, například. And impermanence is just one thing. A pomíjivost je jenom jedna věc. And there are many other things Buddha had insight about. A je mnoho dalších věcí, ohledně kterých měl Buddha ten vhled. And this is called the teaching of Buddha. A tomu se říká Buddhova nauka, Buddhovo učení. Certain things we cannot check, we cannot repeat immediately. Některé věci si nemůžeme ověřit nebo zopakovat okamžitě. We need some training. Potřebujeme na to nějaký výcvik. We need some interest, we need some diligence. Potřebujeme nějaký zájem, nějakou píli. But whatever experience Buddha had, ale jakoukoliv zkušenost Buddha měl, we can repeat this experience. Tak můžeme zopakovat tu zkušenost. And we can repeat and obtain the same knowledge. A můžeme zopakovat a získat to samé poznání. And what is the function of knowledge? A jaká je funkce poznání? Knowledge gives us new possibilities. Poznání nám dává nové možnosti. It does not change us automatically. Automaticky nás sama od sebe nezmění. But it gives us new possibilities. Ale dává nám nové možnosti. Like for example, we are sitting in this hall. Takže například sedíme v této hale. And we know there is an exit. Yeah. A víme, že tady je východ. This is a kind of knowledge. To je takové poznání, takový druh poznání. But maybe we don't know if there is another exit or not. A nevíme třeba, jestli je nějaký další tam východ nebo ne nějaký jiný východ. But we can discover that there is another exit number 2. Ale můžeme pochopit nebo objevit, že je nějaký druhý východ, východ číslo 2. It doesn't really change anything. Ono to jako nic úplně nezmění. But for example, in the situation of a fire, ale například v případě požáru, the knowledge of another exit gives us possibilities. Tak poznání, to poznání toho, že je nějaký jakoby druhý východ, tak nám dává nové možnosti. We still need to go out by our
by ourselves with our legs. Pořád sami jako musíme odejít jako po vlastních nohách. But if, for example, we don't know there is another exit and we see that the exit we know is not available, ale když jako bychom třeba nevěděli, že je jiný východ a viděli bychom, že ten východ, který známe, jako není dostupný, we can die. Why? Because we don't have some knowledge. Tak můžeme umřít. A proč? Protože nemáme to poznání, něco nevíme. So knowledge gives us possibilities. Takže poznání nám dává možnosti. And for example, the knowledge that we obtain through Buddhist meditation or contemplation gives us possibilities in our everyday life. A poznání, například poznání, které získáme skrze buddhistickou meditaci nebo kontemplaci, tak nám dává možnosti v našem každodenním životě. I give another example. Dám vám jiný příklad. It is not something big and important. Není to něco velkého a důležitého. But you can easily understand how it works. Ale snadno pochopíte, jak to funguje. It's again about marketing. Znovu je to o marketingu. Because marketing is about manipulating our minds. Čiže marketing se týká manipulace našich myslí. And we can have many different examples of that from marketing. Proto v tom marketingu můžeme najít hodně takových příkladů. 4 months ago I was here in Prague for the New Year. Před 4 měsíci tak jsem byl v Praze tady na oslavu Nového roku. And one of the best things you can do in Prague is shopping. Jedna z nejlepších věcí, co můžete v Praze dělat, je nakupování. And I went to a big shopping center not far from here. Šel jsem do velkého obchodního centra, které není daleko odsud. And usually shopping, shopping malls are not about something very specialized. A ta obchodní centra tak většinou nejsou na v něčem jako velmi specializovaným. For example, you do not expect to find a kind of detail of some strange mechanism there. Třeba neočekáváte, že tam najdete jako detail nějakého zvláštního jako mechanismu. Usually when you see something in the shopping center, you understand what it is. Většinou, když něco vidíte v tom obchodním nákupním centru, tak chápete, co to je. Even if you don't use it, but you understand what it is. I když to nepoužijete, tak víte, co to jako je. It can be an umbrella, and you understand this is umbrella. Třeba je ten deštník, víte, že je to deštník. This is a hat. Tady je čepice. This is a lipstick, I don't need it, but still it is there and I know how it works. Tady je rtěnka, já ji sice nepotřebuju, ale pořád tu je a já vím, jak to funguje. So you do not expect to find some strange things in this shopping mall. Takže nečekáte, že tam najdete něco, co je jako opravdu divné. And then I noticed something really strange. A pak jsem si všiml něčeho opravdu divného. Right in the middle of the shopping center there is a table with some strange things. A uprostřed toho nákupního centra byl stůl, na něm byly divné věci. And I am surprised that I have absolutely no idea what these things are about. Byl jsem překvapený, že vůbec jsem neměl jakoby žádnou představu o tom, k čemu ty věci mohou být. Very strange form. Divnou formu. And there is nothing written there, even in Czech language nothing is written. Ani tam nebylo nic napsaného, ani česky tam nebylo nic napsaného. And of course I feel curious. A tak já jsem samozřejmě byl zvědavý. And I have an idea, or maybe I come and I ask, what is this strange thing about? Tak jsem si říkal, no tak já tam přijdu a zeptám se, o čem ta divná věc je. But I know very well how marketing works. Ale vím velmi dobře, jak funguje marketing. When you go and you ask, what is this thing that you never knew in your life? Když tam přijdete a zeptáte se, k čemu je ta věc, kterou nikdy jste v životě nepotkali, you immediately discover that this is exactly that thing that you were missing the whole of your life. Tak vždycky zjistíte, že je to přesně ta věc, která vám celý život jako chyběla. And now, if you don't buy it, you don't feel happy. Teď, když si to nekoupíte, tak nebudete šťastní. Because it's such a good thing. Taková dobrá věc. And such a clever person invented it. Takový chytrý člověk to vymyslel. So I didn't even go to ask about it. Jsem ani nešel, ani jsem se nezeptal, co to je. I just observed this feeling of curiosity. Já jsem pozoroval tu zvědavost, ten pocit zvědavosti. And probably you are all interested to know what was that thing. A možná všichni chcete vědět, co to tam bylo. I'm sorry, I don't know. Já se omlouvám, to nevím.
I didn't go to check it. Já jsem tam nešel, abych se na to podíval, abych to prozkoumal. So I could survive. Že mohl jsem přežít. But as a result, I have a very nice story for the talk. Ale jako důsledek toho mám takový hezkou historku, která se dá sdílet na přednášce. About how our mind is working. Ohledně toho, jak funguje naše mysl. Okay, so there is no religion in that, no? Takže tady v tom není žádné náboženství, ne? But if you understand your mind, you also understand the religion. Ale když porozumíte svoji mysli, tak porozumíte i tomu, jak funguje náboženství. Because religion is just a mode of functioning of our mind. Protože náboženství je jenom způsob, jak funguje naše mysl. And if you understand the laws or causal connections within your mind, a když pochopíte ty zákony, ty příčinné spojení ve vaší mysli, you immediately understand many things about religion. Okamžitě pochopíte hodně věcí o náboženství. You understand how religion works. Pochopíte, jak náboženství funguje. But you don't have to follow it. Ale nemusíte ho následovat. Knowledge is not religion. A poznání není náboženství. Knowledge is knowledge. Poznání je poznání. And when you have knowledge, then you have more freedom. Když máte poznání, máte víc svobody. Because possibilities means freedom. Protože možnosti znamenají svobodu. Freedom is not like, oh, I want to drink this water, I take it, I drink it, I'm a free person. Svoboda není jako já se chci napít téhle vody, napiju se ji a jsem svobodný tedy člověk. These are my human rights and my civil freedoms. To jsou má lidská práva a moje občanské svobody. I have a right and freedom to cut something off my body. Mám právo a svobodu useknout něco ze svého těla. Maybe put something else instead of that. Možná si tam dát místo toho něco jiného. And feel that now I am different. A cítit, že teď jsem jiný. And maybe happy. Možná šťastný. But this is not freedom. A tohle není svoboda. And we have idea of freedom that I want this to do this. Naše jako představa svobody je, že když já to chci udělat, and I'm free to do this. Tak jsem svobodný a můžu to udělat. And if I want to do this but I am not allowed to do this, means I am not free. Ale když jako to chci udělat, ale nikdo mi to nedovoluje, tak jsem nesvobodný. And you can see so many civil rights movement are about that. A vidíme, že hodně takových těch hnutí za lidská práva je ohledně tohoto. And people are fighting for their rights to do strange things. A lidé bojují za své právo dělat divné věci. But we live in a new type of society, marketing society. Ale my žijeme v novém druhu společnosti a marketingové společnosti. So if people want to do this, takže když lidé chtějí dělat toto, we supply. Tak my to dodáme. We sell. My to prodáme. So, for example, people who would like to change their gender. Tak například lidé, kteří třeba chtějí změnit své pohlaví 50 years ago před 50 lety would be considered crazy. Tak by považovali za blázně. But now we have a medical industry. Ale teď máme takový jako lékařský průmysl. So it's more advantageous instead of putting these people in jail or putting them into mental institution where they cannot buy anything. Tak je výhodnější, než dát tyhle lidi do vězení nebo do nějakého blázince, kde si jako nic nekoupí. We sell them surgery. Tak jim prodáme tu operaci. 50 years ago, if somebody said, I am Napoleon, třeba před 50 lety, když někdo řekl, já jsem Napoleon, they would put this person into mental institution. Tak ho zavřeli do blázince. But in the mental institution you cannot buy anything. Ale v blázinci, no tam si nic nekoupíte. If you cannot buy anything, the society does not need you. Když si nic nekupujete, tak vás společnost nepotřebuje. So then they sell you plastic surgery and you look like Napoleon. Tak vám prodají plastickou chirurgii jako operaci a vypadáte najednou jako Napoleon. Or like, I don't know, Batman or Superman. Batman nebo Superman. Or Hellboy. Nebo Hellboy. A zombie. Nebo
nebo zombie. Yeah. You see how this is working. Tak vidíte, že jak to funguje. But the point of the freedom is Ale ten důležitý bod ohledně svobody je, not whether I can fulfill my desires or I cannot fulfill my desires. tak ne jestli mohu nebo nemohu naplnit svoje touhy nebo přání. The point of the freedom is why do I have this desire? A ten hlavní bod té svobody je jako proč mám ty potřeby, proč And mám ty touhy. this is a kind of a blind spot. A to je takový jako slepý bod. We have no idea why we have this desire. Nemáme žádné tušení, proč tu touhu, tu potřebu máme. And this is the point of freedom. A to je důležitý bod svobody. Our society is concentrated about fulfilling desires or not allowing to fulfill desires. Naše společnost se koncentruje na to, abychom naplňovali ty potřeby, anebo zakazovali, nebo zákaz naplňování potřeb. So this is what we call freedoms. Tak to je to, čemu říkáme svobody. But we have no idea why we have desires that we have. Ale nemáme žádnou jako představu o tom, proč máme ty touhy, které máme. And if we observe ourselves, A když se pozorujeme, sometimes we can have an insight. někdy můžeme mít takový vhled, An insight why we have exactly this desire. a vhled do toho, proč máme zrovna přesně tohle touhu nebo tohle přání. And when, for example, we really precisely discover how happened that we have this desire, A když jako velmi přesně objevíme, jak se to stalo, že jsme získali nebo že máme tuhle touhu, the power of this desire is no longer that strong. tak síla té touhy už není tak silná. Maybe it will not disappear immediately, Možná úplně nezmizí, but for sure it will not be that strong. ale určitě nebude tak silná. And the power of desire is very strong usually. A síla touhy je většinou velmi silná. It makes us do things, Nutí nás dělat věci, and if we cannot do things, we are suffering. které když nemůžeme dělat, tak trpíme. So this is the point of freedom. Takže to je důležitý bod ohledně svobody. It does not mean that desires disappear. Neznamená to, že touhy zmizí. They can be, why not? Mohou být, proč ne? Yeah, there is no problem. Není v tom žádný problém. But we can become more free, Ale můžeme být svobodnější and we can become free through knowing the nature of our mind that is producing our desires. a můžeme být svobodnější, když poznáme přirozenost naší mysli, která ty touhy vytváří. Okay, so I think this is enough. Takže já myslím, že tohle stačí. And in many examples that I gave you, A v těch mnoha příkladech, které jsem vám dal, you can easily understand why it is important and also interesting to understand how our mind is working. tak skrz toho můžete rozumět, proč je důležité a zajímavé rozumět tomu, jak naše mysl funguje. And that Buddhism is basically about that. A že buddhismus je v zásadě o tomhle. Okay, so if you have some questions, then you're welcome to ask. Takže jestli máte nějaké otázky, tak prosím, ptejte se. I don't promise to answer. Já neslibuju, že odpovím. One, two, three, sold. No questions. Raz, dva, tři, prodáno, žádné otázky. Usually questions means that mind is not calm. Otázka to většinou znamená, že mysl není klidná. When our mind is not calm, then we have many questions. Když naše mysl není klidná, tak máme hodně And otázek. it is not nice to talk about meditation, but without even trying to do something about it. A jako není hezké mluvit o meditaci bez toho, že bychom aspoň zkusili něco udělat. And we do something very, very simple. A uděláme něco velmi, velmi jednoduchého. Try to find, first of all, please sit comfortably. Takže první věc, pohodlně se posaďte. I'm sorry, Já se omlouvám. I am a big provocator. Já jsem provokatér. You sit comfortably
Sedněte si pohodlně. It means that you were not sitting comfortably, no? Tak asi když na to reagujete, tak to znamená, že jste neseděli pohodlně. Why weren't you sitting comfortably? Jako proč jste neseděli pohodlně? Oh, you can stand up, yeah. Můžete vstát, jasně, můžete klidně vstát. Viktor se hlásí. No, questions time is finished. No, sorry. Otázky už jsou pryč, čas na otázky už byl. No way, not now. Teď není čas na otázky. Ne, to už bylo. You still has it, no. Okay, that's your problem. To je v pořádku, to je tvůj problém. Jestli by ho urazilo, kdyby nikdo otázku žádnou neměl. What did he say? The question is if you would feel offended if nobody had any question. Oh yeah. Jasně. I don't know. Já nevím. So you sit comfortably. Se pohodlně posaďte. And you sit. You try to find a balanced position without leaning on the back of your seat. A snažte se najít jako takovou vyrovnanou pozici bez toho, že byste se opírali o opěradlo vaší židle. So you find balance of your torso. Takže zaujměte takovou, jako najděte rovnováhu vašeho trupu. Trupu? Oh. No, trup. It's an old joke from basic school. Yeah. Don't Nice. stir that. And also your head you place in the balanced position. A také hlavu dejte do vyrovnané pozice. And we have very big problems now because we always have something in our hands and we are doing like this. Většinou máme problém, protože většinou máme něco v ruce a takhle do toho jako koukáme. Or like this. Takhle. And then we are surprised that we have problems with the blood circulation in our neck and in our head. A pak jsme překvapení, že máme problém s cirkulací krve v krku a hlavě. For putting our head in a balanced position, Takže abychom dali hlavu do takové rovnovážné pozice, we just slightly directing the top of our head upwards. tak jenom trochu jako nasměrujeme ten vršek naší hlavy nahoru. And then our chin is slightly pulled back. A to naší bradu tak jako přitáhne zpátky trochu. Very slightly. Jenom trochu. Then our head can rest on our shoulders without tension, without effort. Pak může ta hlava spočívat na našich ramenou bez napětí a bez úsilí. So try to check and be sure that you have no tensions in your legs and in your arms. Takže zkontrolujte, že nemáte žádné napětí ve vašich nohách a rukou. That your body maintains vertical position just because you placed it well in the position of balance. Že vaše tělo má tu vyrovnanou nebo vertikální pozici jenom proto, že jste ho dobře jako vyvážili. And just remain in this condition. A jenom jako zůstaňte, spočíňte v tomto stavu. And if you notice that your mind is going somewhere, A když si všimnete, že vaše mysl někam jde, just return it, bring it back tak ji jenom vraťte, přiveďte ji zpátky to where you are. tam, kde jste.
Okay. Fine. At least you know that it's your responsibility to sit comfortably. Tak, aspoň víte, že je vaší odpovědností sedět pohodlně. And you see how we are torturing ourselves. For 2 hours we were not sitting comfortably. Vidíte, jak se mučíme. 2 hodiny jsme neseděli pohodlně. And then we were allowed to sit comfortably. Pak nám bylo dovoleno sedět pohodlně. This is how our mind is working. To je takhle funguje naše mysl. And to complete our meeting, A abychom jako zakončili to naše setkání, our meeting was about knowledge. naše setkání bylo o poznání. So Buddhism without religion is a knowledge about mind. Takže buddhismus bez náboženství je poznání mysli, o mysli. But it is not enough to obtain some knowledge. Ale nestačí jako přijmout nějaké poznání, nebo Knowledge can be easily lost. Poznání se snadno ztrácí. And it's important to preserve the knowledge we obtained. Je důležité také zachovat to poznání, které jsme získali. So for preserving it, A proto, abychom ho zachovali, we generate a wish tak vytvoříme takové přání, that what we did here že to, co jsme tady udělali, would not go in vain. aby se nestratilo, So the knowledge that we received, že to poznání, které jsme nějak přijali, and mainly the knowledge that we received not as information, but a knowledge about ourselves, about our own condition. ale ne jako to poznání, které jsme přijali jako informace, ale to jakoby o nás, o našem stavu, o naší situaci. The knowledge that we received about ourselves, about our own minds, Ta poznání, které jsme jako přijali ohledně naší mysli, ohledně sebe samých a naší mysli, we wish that this knowledge is not lost. tak si přejeme, aby tohle poznání se nestratilo, It remains with us, aby s námi zůstalo and it brings good beneficial results a aby přineslo dobré a jako prospěšné výsledky directly to ourselves přímo jako nám and indirectly to all those beings we are connected with. a nepřímo všem těm bytostem, se kterými máme nějaké spojení. So with this good wish, Takže s tímto dobrým přáním I would like to conclude our nice meeting tak bych chtěl zakončit tady to naše hezké setkání in this beautiful evening at this beautiful city. v tento krásný večer, v tomto krásném městě. Okay, we're finished. Yeah, Martin, yeah, with the camera, yeah. Dodal jsem resistance. Yeah, some are resisting, yeah.